Máme tady krásné ráno a je tady takový krásný červený ptáček. No, Blažina má taky červenýho ptáčka po včerejší noci. Takhle červenýho máš, Blážo? Našla si tu 2 tatínky. Počkej. Bláže chce to, aha. Cože jsi našla, Bláža? 2 tatínky? Ty jsi našla 2 tatínky. Já už odletěl ptáček, hele, a ty jsi chtěla to. na pohodě. On tady takhle lítá pořád. Hele, podívej. To je jak náš český vrabec, akorát červený. Vyfotím ty granátový jabka, jak tady rostou. Ty máme každý den k snídani ty granátový jabka. Hovno, to je jablko svát. No to je ptáček a rabáček. Bláža odešla od jídla a už jí tam leze, hele. Už jí tam leze. No jen si dožer ten svůj naklobanej sejra. No jo. Ještě by si dal prý kafe, jestli ho můžeš udělat. Ať to udělám. Tě udělám, vole, na másle, v troubě. A máme tady první ranní koupání. Kdo pak to je tady za roštím? Tady je nějaká mořská pana. Vláže, jsi spokojená, viď? Bonjour. Bonjour. Bonjour, monsieur. Čeká na mořského vlka. Vlka už mám, ale rozhodně nemocnýho. A vymáčkla si velikánskýho beďara. Kdybyste to viděli, toho smradu z toho. To je krásné ráno, ptáci zpívají. No ono ráno. No. Tohle vlastně ráno. Pro mě to ráno. No, už asi 11 hodin. Ale vlastně v Čechách pořád ráno. Ano. A už se blížíme s Blážou k pláži. Jo, po 6 kilometrů pochodu vedrem. Abyste si nemysleli, jak vám to vlastně tady maluje růžový všechno. No a taková krásná procházka, ještě jsme se zastavili v supermarketu, podívali jsme se, co tam mají. No, není to krása? To se dá v 10 stupních, ale ve 40 vole, to není úplně. Bláža zase přehání 40. Tak 30, sorry. Mají tady papání. Ježiš, to je takový krásný. Nádhera. Bláža už je ve vodě. A sleduje, ano. Má tady připravený teleobjektiv. Jsem viděl si to v těch oranžových plavkách. Aha. Teď šel do vody, ty vole. Tam byla kulobás, to strašný. Tam si si zase líbá, ty vole. Proto je to, ty král. Podívej se na něj. Tamhle se podívej. Já to nebudu takhle natáčet. Tady máme takhle pohled ještě na naší pláž. I na nás dva s Blážou. Ježiš, já ty vlasy. Já je mám mokrý. Takže vás moc zdravíme. Zdravíme do České republiky.
A zdravím samozřejmě moji maminku a tatínka, který to sledujou všechno. No a to se radši ani ani to nesledujou. Takže mamuško, taťko, zdravíme. Ahoj. Čau, mami. Bláža taky zdraví. Je tady krásně, hele.